nejoblíbenější výroba. Blázniš, je to klasika, to zná každý. A teď si bys to nepředstav blondýnu. No tak ta by nedokázala postavit ani stan, na tož přežít v divočině. No, Sekunda se o to ve svém filmu pokusila, ale došli ke stejnému záběru jako ty a film raději nazvali Stanování s brunetou. Kamarádi se domluvili, že půjdou se Zuzkou zkoumat drogy, ale přišlo jich víc. Kde je? Zdás, kde seš? No byla jsem v nákupáku a musela jsem si taky něco málo nabalit. Něco málo? A vidíte, koho jsem tam potkala? Tady ty tři kluky. A víte, co je nejlepší? Tady ten vyhrál sportku. Tady ten seděl mimo po tatínkovi. A tady ten má plnou kreditku. A na co ti bude kreditka v lese? No jo. Ty jsi ale blbec, co si nemusí v hotovost? Co já tady měl s kreditku? Který jsi v banku? Ty. Hej, počkejte, tady by to šlo, ne? No, máme skřípky na pomoc. Zapomněli se ale domluvit, v kolik hodin půjdou. Zuzka vstala brzo ráno, zjistila, že všichni ještě spí. A tak šla sama.
a na Zuzku úplně zapomněli.